Ahoj, milí přátelé a fanoušci knižního banketu. Je tady video, ve kterém vám shrnu všech plus minus 20, asi tak 3 knížek, které jsem přečetla za druhou polovinu roku 2020. Jsou to teda knížky, to znamená e-booky i papírové knížky, ale nejsou tady audioknihy a nejsou tady komiksy. Mám tady zase připravený takový žebříček, podobně jako jsme to už absolvovali někdy v létě. Tam si pamatuju, že jsem končila knihou Noční cirkus, kterou jsem dočetla 1. července, takže od této knihy dále jsem se podívala na svůj Goodreads účet a teďka teda jsem si tady vytáhla knížky. Takhle se posunu zase tady hezky do rohu, bych to moc nepřekážela, o mě nejde, jde o knížky. A vidíte, že tady mám takový svůj typický, teda převzatý od Zuzky tak trochu, žebříček, který nezapomenutelná, skvělá, dobrá, průměr, mech, a tak nějak jsem odstranila kategorii úplně blbá, protože úplně blbou knížku žádnou jsem za tento půl rok nečetla. A mám tady pouze jedno pětihvězdičkové hodnocení podle Goodreads, já jsem více pětihvězdičkových knih tedy dala v kategorii audioknih a i nějaké tam mám super komiksy, ale tak nějak jsem zjistila, že jsem za ten uplynulý rok poměrně výrazně šla se svým hvězdičkovým hodnocením dolů, takže možná, že to, čemu já teďka dávám 3 hvězdy, by třeba ještě před rokem byly 4. Tak jo, začneme. Jako první tady mám knížku Válkotvůrci. Je to sbírka raných povídek Františka Kotlety, které teda ještě napsal kdysi pod jménem Leoš Kiša. Tahle ta sbírka vyšla na jaře. Nejdřív jako e-book, zdarma ke stažení z Palm knih. Byl to takový dárek pro nás fanoušky, abychom seděli doma a četli. Takže byla původně zadarmo. Ale protože o ní byl zájem, tak ona vyšla i jako papírová příloha časopisu Pevnost a vyšla potom i jako samostatně jako papírová kniha. Ty knížky se malinko liší se tím, že přece jenom tady tyhle ty válkotvůrci, které já jsem četla jako teda e-book zdarma, tak byly z větší části sloužily jako reklamní předmět, což znamená, že 2/3 té sbírky jsou povídky a poslední 1/3 jsou ukázky z dalších děl, což samozřejmě v těch knížkách, které si potom zaplatíte v papíru, a byla by asi proto škoda papíru, těch ukázek tam není tolik a nezabírají tolik místa. Tahle ta sbírka mě hodně bavila, takže tu klidně nechám v kategorii skvělá. Ty povídky jsou většinou krátké a mají takovou velmi překvapivou pointu, takže jo, jako tak, akorát jsem prostě čekala, že jich bude trošičku víc, takže moje překvapení, že jsem dočetla 2/3 sbírky a zbytek už znám, tak budíš, no. Mám tady knížku Muž, který si hrál s panenkami. Je to severský thriller, něco takového, který možná maličko připomíná sérii Millennium, a to v tom, že je tam vyšetřovatel a je tam dívka, která má být slavnou známou hackerkou, akorát s tím rozdílem, že to prostě není jako Lisbeth, to znamená, není to černovlasá emo anorektička nebo něco takového. Ale je to holka, která studuje na vysoké škole, blondětá, jezdí na skateu, miluje květované šaty a tak. Takže na tohleto ta knížka by mohla být zajímavá, ovšem je to absolutně totálně nevyužitý potenciál, ta holka dělá chyby, jako na to, že ji vykreslují jako skvělou hackerku a ona udělá prostě úplně, no to je jedno. Je tam přesně jedna dobře napsaná akční scéna a jinak ta knížka je, nekecám, tady. Tak. Hlubice a had. Nevím, jestli to byl humbug tip, ale určitě je to tedy young adult fantasy. A přiznávám bez mučení, mě ta knížka hodně bavila. Jakože hodně. Takže víc než Válkotvůrci. A fakt se těším na pokračování. Nevím, co bych k tomu teďka konkrétně dodala. No, stejně tak, každé srdce je bránou. Tohle to je velmi zvláštní čtení, takže tu si tady taky nechám takhle vepředu. To je knížka o dětech, které se dostaly do světů jako Alenka v říši divů, takže došly do jiných světů, ale potom se vrátily zpátky do toho našeho a teďka se tady musí znovu naučit žít. Je to vlastně, schází se na takovém internátu zvláštním, protože vlastně většinová společnost je považuje za cvoky. Já bych si strašně přála, aby od této série vyšly další díly. Nevím, jestli se podaří, ale bylo by to fajn. Mám tady Červenou, bílou, královsky modrou. To byl hodně velký hit.
létě. Já jsem dokonce i byla na té akci, kde tu knížku představovali. Bylo to v rámci Prague Prideu, beseda s překladatelkou a dalšími lidmi, kteří se o její vydání zasadili. Nejsem z té knížky tak odvařená, řekněme, jako značná část YouTube, ale nejsem z ní ani vyloženě zklamaná. Byly tam nějaké hlasy o tom, že je tam až moc politického systému. Mě ta knížka hodně bavila na začátku, hodně bavila na konci a ten prostředek mi přišel nuda. Ale nemůže za to přemíra vysvětlování amerického politického a volebního systému. Takže ta knížka, přemýšlím, jestli na konci skvělé nebo na začátku dobré, no asi ji teď necháme tady, tomu se když tak rozhodnu. Říkám, jako bavila mě hodně, dala jsem jí 4 hvězdičky, ale prostě perfektní nebyla. A další je tady Navždy plynule, což je jedna z mála naučných knížek, které tady budou, řekněme, nebeletristických. Je to kniha, kterou já jsem podpořila v předprodeji, takže jsem ji opravdu dostala mezi prvními a pak jsem si k ní teda i koupila audioknihu, takže tuhle tu jsem jak poslouchala, tak vlastně četla. Je to knížka, je to příběh člověka, toho Weinera, který se sám naučil několik jazyků a vlastně dává v plén svoje tipy, jak se učit cizí jazyky a nezapomenout je. Není to žádný kouzelný recept, to znamená, není to, že byste si knížku podložili polštář a ráno věděli. Jsou to tipy, jak si můžete sice vydřít, ale opravdu trvale naučit cizí jazyk. Já jsem ji četla a poslouchala poměrně dlouho a ještě se k ní budu vracet. Takže vlastně já ji možná posunu až do kategorie nezapomenutelná, byť jsem jí nedala 5 hvězdiček, ale ona je nezapomenutelná tím způsobem, že prostě vím, že tu knížku si ještě budu chtít zopáknout a možná nejednou. Já prostě potřebuji občas takhle nakopnout, abych se ty jazyky fakt učila a tahle ta záležitost mi dala trošku taky, nakopla mi tu motivaci. Tak. A další tady máme knížku Předurčený, což je první díl série Alex Verus. Je to urban fantasy, odehrává se v Londýně a Alex Verus má magické schopnosti, respektive on je věštec a toho docela jako zajímavým způsobem využívá. On má sám krámek s magickými předměty, které teda prodává občas i lajkům, i když pro ty má speciální sekci takových těch jako spíš okultních předmětů. A on pro své schopnosti, které jsou poměrně ojedinělé, jsou tam různé znesvářené magické frakce a na víceméně stejnou práci si ho chtějí najmout obě strany. Je to taková trošku jako videohra, nebo pokud máte rádi prostě urban fantasy z Londýna a zároveň třeba i jste vyzkoušeli takovou tu lit RPG, tak možná tohle by se vám mohlo líbit. Za mě tady ten první díl spadá spíš do průměru, nebyla jsem z něj jakože moc nadšená a mám od něj i pokračování, to vám řeknu za chvíli, to je někde tady dole. A to pokračování se mi pak líbilo výrazně víc. Tokyo Story. Tady se možná pozastavím, protože možná jste zvyklí z češtiny psát název města Tokio s měkkým i, pok. Jo, dává to smysl, ovšem já osobně preferuju psaní města Tokio s y. Ono to vlastně vychází z té japonské výslovnosti, která je spíš jako Tokio, než Tokio. A i v Hepburnově přepisu je vlastně Tokio psáno s y, prostě protože to není Tokio, ale Tokio. Tak, teďka teda ke knížce. Je to příběh dívky, která se víceméně na blind vypraví do Tokia, aby tam hledala kluka, do kterého se zamilovala. Byl to klavírista, který přijel studovat do Prahy, ale vrátil se zpátky do Japonska a ona si po několika letech uvědomila, že vlastně by měla zájem se s ním potkat a vůbec, takže jede do Tokia. Jenomže ona o něm neví nic jiného, než to, že je klavírista a jak se jmenuje křestním jménem, takže začíná takové zajímavé pátrání, no a hnedka vlastně na začátku se seznámí s jiným japonským mladíkem, který jí teda pomáhá, no a tak jsou tam takové různé love story. Je to relativně předpokládatelné, ale taky to není tak, řekněme, hlubokomyslné, jako je tam tolik jinotajů, jako v Probudím se na Shibuji, nicméně mě ta knížka hodně bavila. Takže si ji tady nechávám v té kategorii dobrá. Vyšla v pointě a já se přiznám, že jsem trošku skeptická, když jsou knížky z pointy, ale konkrétně tahle teda dopadla dobře. Clarkson. Tohle jsou knížky, které
Vycházely i v češtině Svět podle Clarksona a tak dále. Tohle to je konkrétně druhý díl jeho esejů, které vycházely v Sunday Times jako teda sloupek. Ale už někdy v letech 2004-2005, prostě strašně dávno. Já jsem tuhle knížku teda četla v angličtině. A jde o to, že Clarkson sám je tvůrcem poměrně významně nekorektního humoru. Takový humor už by dneska nešel dělat. Zároveň ta knížka z dnešního pohledu má ten problém, že vlastně ty události, na které odkazuje, tak už jsou dávno pase. Spousta prostě politických narážek a tak dále, nevím. Některé z těch esejů jsou vyloženě jako vtipný, hodně dobrý. A některý až tak ne. Takže knížku necháme v průměru. Já jsem ji četla taky poměrně dlouho. Prostě většina z nich, nebo zhruba polovina z nich mnou takhle prošla a nic zásadního nezanechala. Ale nad některými jsem se jako upřímně zasmála a tím, že jsem ji četla anglicky, tak třeba jsem se i naučila určitá nová slovní spojení, přirovnání, jinota je a tak dále. Mám tady svědectví od Margaret Atwoodové, což je knížka, kterou jsem teda četla a mám i audioknihu, kterou se chystám poměrně brzy poslouchat, z čehož teda je jasný, že míříme někam sem nahoru mezi skvělé knížky. Já jsem příběh služebnice jako seriál neviděla, jenom asi části dvou dílů. Tu knížku jsem poslouchala jako audioknížku. A tak jsem na ta svědectví byla poměrně zvědavá. A přiznám se, že prostě z nějakého důvodu bavila. Bavila mě víc než celý příběh služebnice. Víc odkrývá vlastně pozadí toho režimu. Takže ji necháme tady nahoře mezi skvělými. Možná, že ji takhle posunu ještě před pálkotvůrcem. Asi jo. Tímto jsme tedy snížili řadu knížek tady dole na jednu, takže už je tu vidět všechno. A není, protože vám to zakrývám hlavou, ale už jsme se sem posunuli. Takže další knížkou je tady Tesla Noir od Lukáše Vavrečky, což je knížka, která má úplně úžasnou atmosféru. Je to noirová detektivka, něco takového. Odhrává se v New Yorku ve 30. letech, ale vlastně ve světě, kde Teslovy vynálezy opravdu fungují a někdy na konci 19. století určitá událost se stala trošku jinak a od té doby ta historie je rozdílná. Takže v tom roce zhruba 36, nebo kolik to je, jezdí po newyorských ulicích elektromobily a magnetické vlaky a tak dále. Jako co se atmosféry týče, tak je ta knížka úplně skvělá. Co se týče příběhu, tak mě až tak moc nechytla, mě nebavily moc ty postavy, vlastně nejzajímavější tam byl sám Tesla, který se teda na začátku ztratí a on má takovou fajnovou úchylku, že teda všechno musí být nějaký, prostě miluje číslo 3 a jeho odmocniny a násobky a tak dále, takže třeba i bydlí v pokoji číslo, myslím, že 3327 a tak dále, no prostě. Tesla byl vtipný a byla tam zajímavá postava Lily Colbenové, ale konkrétně hlavní, ten vyšetřovatel, ta hlavní postava mě moc nebavil a vlastně z toho příběhu já si až tak moc nepamatuju. Takže knížka byla dobrá, ale byla dobrá především kvůli své atmosféře než čemu jinému. Mám tady Stín nad Trevírem, což je díl, vlastně novela ze série Řeky Londýna, která se ale odehrává v Německu a není tam Peter Grant. Pro čtení této knížky je důležité mít přečtený pouze první díl Řeky Londýna. A ty ostatní vlastně nepotřebujete. Tam stačí znát ten magický systém, vědět, kdo je Peter Grant a kdo je Nightingale. A na ně se to tam jenom odkazuje, ale tam jsou vlastně úplně jiné postavy, úplně nové prostředí. Takže je tam vyšetřovatel Tobias Winter, který je nápadně podobný Peteru Grantovi. Je tam Vanessa Zomerová, která je zase trošku podobná Leslie. A tak dále. Není to nic super převratného, ale pro fanoušky série to bude určitě jako zajímavý zpestření prostě tím, že nejsme v tradičním Londýně. Takže knížka dobrá, velmi dobrá, ale že by vám to jako změnilo pohled na sérii Řeky Londýna, to se asi říct nedá. Další knížku, kterou tady mám, je Posvátné místo, což je pro mě úplně vybočení z komfortního rámce. Je to erotická novela, erotický román. Zároveň je to druhý díl série, jehož první jsem nečetla a číst nebudu, protože všechno, co bylo potřeba říct, tak jsem si vlastně už tímto vyspoilovala. Tu knížku nebudu jí dávat mezi mech, jenom protože je erotický román. Co se průměru týče, tak nemůžu říct, protože já jsem jich zase tak moc nečetla. Ale ta kniha mě prostě bavila. Ona je vtipná, konkrétně tady to Posvátné místo je vtipné prostě tím samotným nápadem.
Tady jde o to, že hlavní hrdinka je silně věřící katolička a chce zůstat panou až do svatby. Jenomže tady tenhle ten hošan na obálce je učitel tantrické jogy a ten teda ke svatbě má poněkud opačný přístup, takže je tam spousta erotických scén, o kterých jsem si říkala, jako jestli by tohleto katolička si jako dovolila, protože sice tam není, řekněme, samotná penetrace, ale těch věcí, které tam dělají, je opravdu velká spousta. Ta knížka je plná napětí a tak dále, takže jako jo, mě bavila, já ji klidně nechám tady. No, nebylo to úplně blbý. Trošičku v kontrastu s tím je Republika od Davida Zábranského, což je knížka, která vyšla u příležitosti Velkého knižního čtvrtku, teď na podzim, takže tu jsem četla opravdu jako horkou novinku a spousta lidí, včetně třeba zaníceného knihkupce z Perlovky, nevěřila, že já čtu tuhle knížku. Je to příběh, který je vlastně hodně volně inspirovaný vraždou Jána Kuciaka, slovenského novináře, a odehrává se tedy teoreticky na Slovensku, ale není to tam výslovně řečeno. Ten autor se vyhýbá tomu, že by jednoznačně řekl, je to na tomto místě a v této době, ale místní názvy a jména těch postav a vůbec jako odkazy na Československo a lidi z Čech, tak ty jsou tam jako hodně silně znát. Tahle ta knížka budí poměrně jako rozpor. Ona je totiž praštěná. Zábranský je skvělý pozorovatel lidských, řekněme, osudů a takových těch drobných libůstek. Mě strašně bavilo tu knížku číst, a když jsem pochopila prostě, že celé to fraška, je to hrozná nadsázka, tak já jsem si tu knížku užila. Všem ona se pohybuje samozřejmě kolem politiky a novinářského prostředí a tak dále. A četl můj muž, který je novinář a v tomhle prostředí se pohybuje a tvrdí, že všechno to, co tam o novinářích je napsáno, tak je to, co si běžný laik myslí o novinářích, ale novináři vědí, že to není pravda. Takže pro mě jakožto laika v tomto, tak klidně knížku nechám v kategorii skvělá, ale věřím, že lidi, kteří se v tom novinářském prostředí pohybují, že z ní až tak odvaření nebyli a já ji možná posunu takhle kousek dál. Mě totiž jako fakt bavilo. A jsme u Prokletého, což je tedy pokračování toho Předurčeného, který mě až tak moc nebavil, a Prokletý už byl velmi, velmi dobrý. Nejlepší než Stín nad revírem. Asi ho nechám tady. Bavil mě docela dost, bavil mě víc než právě Předurčený. Trošičku více tam zase dozvídáme o tom magickém světě, jsou tam lépe vykreslené postavy, ten příběh je celkově na to, že je magický, v magickém prostředí naší reality, tak je vlastně jako uvěřitelný. Instalife. Instalife to je knížka, kterou jsem si pořídila vyloženě proto, abych mohla jako vyzkoušet možnosti barevné čtečky, takže jsem ji četla jako e-book, měla jsem ji v PDF-ku, právě na barevné čtečce. Takže k tomuhle tomu posloužila, možnosti jsem teda vyzkoušela a můžete to vidět ve videu, nechám vám tady někde odkaz. Co se týče, řekněme, obsahové stránky, tak já tím, že většinu těch osobností, těch, se kterými vedl autor rozhovory, tak neznám, tak mi to až tak moc nedalo. Jsou tam mezi kapitoly, kde jsou různé rady pro pohyb na tom prostředí v sociálních sítích, o závislostech a tak dále, v tomhle smyslu byla zajímavá. Ale protože mi nic jako zásadně nového nedala, tak ji nechávám tady v průměru. Mám tady Skleněný trůn, což je knížka, kterou jsem četla už před několika hodně, asi tak 6 lety, když byla nová, a teďka jsem se teda pustila do rereadingu, ale dala jsem si v tom druhém vydání, které vyšlo v pevné vazbě v té speciální edici. A musím říct, že i po těch 6 letech ji klidně nechávám v kategorii skvělá, protože na to, že je to vlastně úplně obyčejné young adult, čekáte od něj pobavení a nic jako dalšího zásadního, tak ta knížka prostě tenhle ten účel plní. Zároveň jsem si díky této knížce dala předsevzetí pro rok 2021, že bych tu sérii Skleněný trůn chtěla dočíst nebo se v ní aspoň teda výrazně posunout. Stejně tak bych chtěla pohnout s Řekami Londýna, protože tam taky vím, že mám mezery, takže tohle to jsou moje 2 série, které mě budou teďka provázet rokem 2021. Další tady mám knížku, to druhý případ, Flávie de Luz, což je tedy Vražda není hra. Flávia je strašně sympatické děvče, odhrává se to v 50. letech na britském venkově a ona je hrozně jako chytrá, je jí, nevím, asi 11, ale zajímá se o chemii,
Ona vyrábí různé výbušniny, jedy a tak dále. Ta jednička mě strašně bavila a tady ta dvojka mě v podstatě už jako až tak nebavila, takže já ji nechám někde tady. Ona je zajímavá tou hlavní hrdinkou, ale ty ostatní postavy v tom příběhu mi byly úplně, úplně ukradené. Tak, teď se dostáváme k té jediné knize, které jsem dala 5hvězdičkové hodnocení. Je to tedy Svědectví o životě v Koledor od Niny Špitálníkové, což jsou rozhovory s lidmi, kteří uprchli ze Severní Koreje. Takže tu si nechávám tady úplně nahoře. Ta knížka je i krásná graficky, já jsem ji podpořila v kampani na Hithitu, takže jsem ji taky měla mezi prvními a mám ji podepsanou. A tak vůbec. Takže určitě pod této záležitosti koukněte a myslím si, že i teď budu číst víc věcí, které se takhle týkají vůbec Asie, Severní Koreje zejména. Samozřejmě mojí hlavní vášní, nebo jak bych to řekla, je pořád Japonsko, ale myslím si, že i japonsko-korejské vztahy to bych chtělo tak nějak zahrnout do mé letošní četby a trošičku si rozšířit obzory. Mám tady další knížku, což jsou Průsvitní. Je to teda knížka, která vyšla u Kubu. Autorem je Martin Šinkovský. Ona je strašně zajímavá. Svým prostředím mě bavila. Ale zároveň v ní vidím strašně moc jako nevyužitého potenciálu. Nevím, jestli se to tak hledá jako říct. Opravdu balancuje na hranici průměr a dobrá prostě tím, že jsou tam určité jako klišující záležitosti, něco tam bylo nedovysvětleno a tak dále. Takže myslím si, že jako tahle knížka má šanci zaujmout zejména ty, kteří jako si zamilovali před x lety upírské příběhy. Ale prostě spousta věcí tam chybí, což je hrozná škoda. Další tady mám Mateřský kód, což je knížka, kterou jsem dostala k recenzi pro Fantazimák. Ona má zase strašně zajímavý námět, ale chybí mi tam něco, co by mě u té knížky fakt jako drželo. Příběh se odehrává v mírné budoucnosti, kdy teda lidem se vymkl z kontroly jakýsi virus. A opravdu to vypadá, že celý věc to půjde do kopru. Nemáme proti němu víceméně žádnou imunitu, nedaří se na něj vyrobit žádný lék a tak se americká vláda tak nějak na tajněčku pokusí aspoň vytvořit roboty, kteří budou vychovávat děti. Takže narychlo prostě udělá nějaká embrya a když už jde celý lidstvo do kopru, tak to prostě jako spustí, vypustí do americké pouště skupinu robotů, který každý v sobě nese tedy embryo živého lidského dítěte. Tohle embryo se vyvine a tak dále. A pak je tam příběh tedy těch dětí, které se postupně ve věku nějakých 8 až 10 let, 11 potkají. No ale ono přece jenom pár lidí přežilo. Teďka jde o to, jak teda ty lidi přeživší s těmi novými narozenými dětmi, které ale pořád chrání jejich roboti, jejich matky, které mají zakódováno v sobě, že veškerý kontakt zvenku je vlastně hrozba, tak jakým způsobem je rád dohromady. Bavilo mě to číst, ale nic mě na tom neuchvátilo a ke konci opravdu musím říct, že ty postavy byly ukradené. Takže nechávám knížku tady, ale jako rozhodně zajímavá je to zase. Je. Mám tady samozřejmě, to byla knížka, která proběhla Instagramem, mám tady Nejkrásnější dárek, což je povídková sbírka, kterou já mám jak tištěnou papírovou knihu. Já jsem teda primárně poslouchala tu audioknihu, ale tuhletu v tomhle knižním výběru mám i, protože ona je hrozně fajn tu papírovou mít. Ona je tak krásná, jsou tam ilustrace od Myocard a zároveň obsahuje i třeba medailonky autorů, které v té audioknižní verzi prostě nejsou. Jako odvařená z ní nejsem, nechám ji někde tady mezi těmi dobrými zhruba uprostřed. Spousta těch příběhů je silná, některé trošku tlačí na pilu, nejsou to veselé příběhy na navození fajnové vánoční atmosféry. Spousta těch příběhů je prostě jako těžká, náročná, ale zase dává nám takovou tu naději, že vlastně můžeme být nebo máme být vděční za to, co máme a ty Vánoce si užít. Takže tak. No a na závěr je tady Převorství u pomerančovníků, což je teda mega cihla 850 stránek, kterou jsem horko těžko dočetla 31. prosince, ale dočetla jsem ji tedy loni a nechávám ji někde tady na konci skvělých knih. Není špatná, na mě je moc robustní, moc ukecaná. Jsou tam draci, což je fajn. Je tam spousta LGBT tematiky, což je vlastně taky fajn. Ale přiznám si, že série Kostí čas od tady Samanthy Shannon mě baví víc. Tak. Tímž se dostáváme k vysvětlení toho, proč jsem do svého žebříčku nezahrnula nic horšího, než tedy jednu mech knihu.
což je vlastně fajn, nemít víc než jednu. Doufala jsem, že se vyjdeme do 20 minut, inu, nevešli jsme se, takže nevadí, já to možná trošku prostříhám. Dejte mi vědět, jestli jste některé z těchto knih taky četli, jestli souhlasíte s mým hodnocením a budu se těšit u dalšího videa zase. Ahoj!